Kdo z vás tady zná společnost Vím? Pár vás je, tak to rád slyším. Já se pokusím, já nechci úplně vnášet do toho emoce, do té prezentace, ale jednak proto, protože už je pokročilá hodina, já jsem tam taky trochu usínal, věřím tomu, že jste taky unavený z toho celého dne, tak se pokusím, ale hlavně, když mluvím o tom Vímu, tak já ty emoce do toho potřebuju dát nebo musím, protože ve mně to ty emoce vyvolává. Já, protože nejenom, že jsem obchodník, ale já si to i rád zkusím. A když jsem si zkoušel přípravu toho dema, kterou teda bude dělat kolega tady, a opravdu ty věci, o kterých tady mluvím, jsem viděl, jak fungují, tak jsem opravdu byl šťastný a líbilo se mi to. Takže bych vám to rád předal a vy si to můžete samozřejmě zkusit taky. Společnost Vím má nyní zastoupení v České republice. Je to společnost, která se zaměřuje na management virtuální infrastruktury na vSphere a na konci se dozvíte, že vstupuje i na pole Microsoft Hyper-V. My se tady pobavíme o ochraně virtuální infrastruktury pomocí produktu Vim Backup and Replication, což je jejich nejznámější produkt. O tom, že ten produkt je vynikající, hovoří to, že na VMworldu 2010, což bylo loni, získali cenu Best of Show, kterou získali i na letošním VMworldu 2011. Je to cena za inovace, za inovativní technologie, takže to i odpovídá tomu, čemu se věnujeme my, těm inovativním technologiím v oblasti virtualizace. Na co je potřeba, pojďme se podívat, na co je potřeba se zaměřit, když někdo, když hledáte zálohovací řešení pro vaši virtuální infrastrukturu. Určitě vás bude zajímat celková doba zálohování. Je nějaký prostor během neprodukčního času, kdy se musí ty systémy zálohovat. O tom, že se musí zálohovat, o tom asi nepochybuje nikdo. To znamená, zajímá vás doba, za jakou stihnete ty zálohy udělat. A hlavně taky je to důležité z toho pohledu, vemte si, že by to zálohování bylo tak pomalé, že by přesahovalo rámec 24 hodin. Takže byste třeba neměli ani denní zálohu. Takže to zálohovací okno samozřejmě z pohledu rozsáhlosti infrastruktury je velmi důležité. Obnovitelnost zálohy. Je dobrý mít zálohy, ale myslím si, že je dost lepší umět je ještě obnovit taky. Věřím tomu, že se vám určitě stalo někdy, že jste si něco třeba nahráli na disketu jako zálohu, ale pak už jste to z toho nikdy nedostali. S Vímem si ukážeme, jak tohle vyřešit, jak tomu předejít. Ale nepřejdeme teda chyby média. Celková doba obnovy z existující zálohy. Pokud zálohujete na pásky, víte dobře, že pokud někde potřebujete z té pásky potom něco vylovit, musíte tu pásku najít, dobře používáte knihovnu, tak to strašně dlouho trvá. Že? Jo, ta páska se tam musí naloudovat, musí se to nějakým způsobem pomalu obnovovat, musí se to hledat. Když potřebujete jeden soubor obnovit, OK, co když potřebujete obnovit celý virtuální stroj, jo, který má 200 GB třeba. To z té pásky bude trvat hodně dlouho. Takže tohle je určitě důležitý. Možnosti obnovy, typy obnov, který máme, zejména v tom virtuálním prostředí. Jo, aby jsme mohli obnovit nějakou konkrétní položku třeba z databáze, aby jsme mohli obnovit soubor, anebo celý virtuální stroj. No a samozřejmě z pohledu rozsáhlosti infrastruktury je důležité mít možnost i škálovat to celé řešení a nemálo důležité je, aby se to nechalo rozumně ovládat bez toho, aniž byste na to museli mít složitá školení. Tady bych zmínil dvě reference od zákazníků, od našich, kteří si od nás tento produkt koupili. Tak jeden mi dokonce volal kvůli tomu a říká mi, pane Prodělal, tohle byly sakra dobře utracené peníze. To se mi teda normálně moc nestává, protože samozřejmě něco to stojí, ale tenhle zákazník byl opravdu rád, že do toho ty peníze investoval. Druhá reference byla taková, já jsem si teďka zkoušel i ten monitor, co dělá ten Vím,
A to je taky jednoduchý. Oni se snaží, aby to bylo opravdu jednoduchý. Já jsem ani nečet manuál a všechno mi to funguje úplně krásně. Všechno jsem si udělal sám, jenom intuitivně. Kolega vám pak ukáže, jak snadný je nainstalovat ten software a nastavit zálohovací job. Tenhle ten obrázek symbolizuje to, že ta virtuální infrastruktura nám přináší nové možnosti a my bychom si je neměli nechat protéct mezi prsty. A o tom je i to využít těch možností k zálohování a pozdější obnově z té zálohy díky té virtuální infrastruktuře. Takže představuji produkt Wimbic App and Replication, který se skládá nebo je nějakým způsobem rozdělen do tří částí. Je to zálohování, obnova a replikace. To je věc, kterou jsem nezmínil. Není to jenom zálohování, ten produkt není pouze o zálohování, ale je i o replikaci. Takže získáváte dvě funkcionality v jednom. V čemu je dobré to, ta replikace si povíme později. Takže věnujeme se tomu zálohování. Vím, tuto část nazval Short Backupem, že opravdu máte jistotu, že máte zazálohováno. Vrátíme se k těm bodům, těm pěti bodům, které jsme definovali na začátku a máme tady vlastnosti, které ten Vim splňuje a které v podstatě odpovídají těm požadavkům, které jsme si tam řekli. Přímý přístup do SAN. Pokud potřebujete mít rychle udělanou zálohu, ideální je mít zálohovací server zvlášť, mít ho připojený přímo do SANky a prostřednictvím toho s využitím technologií VMwareu, o kterých mluvím hnedka dál, jako je v podstatě ChangeBlock Tracking a vStorage API ostatní, můžete přímo zálohovat z diskového pole. Je to mnohem rychlejší, je to efektivnější, nezatěžuje vám to síť a nezatěžuje vám to ty ESX servery. Je to kompletně offloadováno vedle. Proto, abyste mohli mít konzistentní zálohy, potřebujete samozřejmě, aby to spolupracovalo aplikačně i s těmi systémy, takže je tam integrace Volume Shadow Copy Service, VSSK, Microsoftího. Tím pádem, pokud zálohujete Exchange, SQL nebo jakoukoliv jinou aplikaci třetí strany, která má toto implementováno, tak máte jistotu, že se vám zazálohuje konzistentní transakce, že se vám to někde nerozpadne. Proběhne tam takzvaný squeezing. Deduplikace a komprese je velmi důležitá proto, když si vezmete, že máte ten virtuál a zálohujete ho celý, je tam velká náročnost na ten úložní prostor. Díky deduplikaci, která probíhá na úrovni jobu, v tom jobu můžete mít několik virtuálních strojů, tak na úrovni toho se vám ta data, která tam jsou, deduplikují. A zároveň probíhá komprese, čímž ještě snížíte v podstatě tu velikost. Jako příklad bych tady chtěl uvést to, že když jsem právě se připravoval tady na to demo, tak vytvořili jsme si server s Active Directory, který měl, podle toho, co mi ukazoval, vím, nějakých 14 giga nebo 20 giga, já nevím, kolik to přesně bylo, kolega to bude vědět. Zazálohoval jsem ho, trvalo to chvilku, nedokážu říct teďka přesně jak, bylo to třeba 10 minut nebo 15. Zálohoval jsem to na NASku ve virtuálním prostředí v labu pouze a dosáhl jsem velikosti toho zálohovacího souboru 4 GB. Jo, na jednom virtuálním stroji, samozřejmě když tam těch virtuálních systémů podobných budu mít víc, tak ten deduplikační poměr bude mnohem větší. No a to nejdůležitější na tom míti zálohu je míti možnost taky z té zálohy obnovit a to nám umožní ověření té zálohy. Demonstrační obrázek, jak to může vypadat, když máme zálohu, ale nemůžeme z ní obnovit. Takže následuje instalace systému a vysvětlování, že se to někde ztratilo, ta data. Takže ta spolehlivost je velmi důležitá. V podstatě standardní přístup je takový, že by se ty zálohy měly testovat. Když uděláte zálohu, měli byste mít testovací scénář, na kterém se vyzkoušíte, že ta záloha jde obnovit a že jste schopni se vrátit do nějakého toho stavu zálohovacího. Což samozřejmě vyžaduje nemalé množství času a úsilí, spoustu práce a
kdo pak to z vás dělá. Jo, takže vůbec je tohleto problém i z hlediska času, ale celkově i toho času, ty zálohy umět otestovat, není jednoduché a opravdu těžko se tomu někdo může věnovat. Proto tady existuje v produktu Vimic Up and Replication technologie SureBackup, která vám ověří tu obnovitelnost té zálohy automatizovaně, bez vašeho zásahu. Je to jednoduché v tom, že provede se záloha a bez toho, aniž byste museli cokoliv řešit, se zároveň provede její ověření, pokud si to budete přát. To všechno se nechá nastavit. Jak to funguje? Máte nějaký repozitář zálohovací, z kterého vy si tu, v podstatě ten virtuální stroj nebo sadu virtuálních strojů, jak si to nadefinujete, vy exportujete do nějakého chráněného prostředí, tak aby vám to nekolidovalo s existující sítí, protože samozřejmě ty virtuální stroje se pustí pro to ověření. No a ověří se vůbec stav toho virtuálního stroje, to, jestli nabootuje operační systém a případně můžete zjistit konzistenci aplikací. Buď jsou tam předefinované, anebo si můžete sami udělat skripty na to, aby vám to třeba udělalo nějaký select dotaz a vrátilo nějakou hodnotu pro databázi, pokud to není podporovaná databáze, jako je třeba SQL server. No a na konci dostanete report. Takže vy přijdete ráno do práce, podíváte se do e-mailu a zjistíte, jak jsou na tom vaše zálohy. Mám zazálohováno a vím, že můžu obnovit, že ta záloha je konzistentní. Obnova. To, že to je instant restore, uvidíte v té ukázce, co má pro vás připravenou kolega, protože to je opravdu instantní obnova virtuálního stroje ze zálohy přímo. To je ono, o čem mluvím. Rychle spustíte okamžitě, v podstatě na kliknutí, na pár kliknutí myší, vy ze souboru zálohy, opakuju, ze souboru zálohy, to znamená z toho formátu nějakého, který ten Vim má, do kterého ukládá ty zálohy virtuálních strojů, tak vy přímo z toho pustíte ve vaší infrastruktuře ten virtuální server a můžete se vrátit třeba 14 dnů zpátky, co v tom virtuálním stroji bylo. Je to jednoduchý, rychlý a hlavně to funguje. Tady je taková animace k tomu, že to je v podstatě ten instant restore je jako kdybyste si vyměňovali rezervu píchlého kola za provozu. Jo, protože vy de facto něco se vám pokazí, když se vám ten virtuál pokazí, něco se s ním stane, tak vy můžete tohleto pustit v podstatě z toho souboru té zálohy a pak pomocí technologie Storage V-Motion můžete z té zálohy vlastně to přemigrovat a vytvořit z toho ten reálný virtuální stroj. Což je fantastická funkcionalita, ale co je nejdůležitější, ten virtuál vám spadne, volají vám lidi, něco se děje, je problém a vy nemusíte běžet, hledat pásky někam a čekat na to, až se to obnoví. Vy párkrát kliknete a fungujete dál. Opravdu to funguje. Univerzální obnova položek aplikací. Bez toho, aniž byste potřebovali nějaké speciální licence další, bez toho, aniž by vám museli v těch systémech běžet nějaký agenti, to znamená, aby tam byla potom pro ně nějaká podpora, můžete obnovovat jednotlivé položky z těch virtuálních strojů. Takže uděláte si zálohu celého virtuálního stroje, a obnovíte například uživatele z Active Directory. Nebo zprávu z Microsoft Exchange. Nebo, pokud to není přímo podporováno, protože tady pro tyhle ty produkty Microsoftu jako Exchange SQL Server Active Directory, tak jsou přímo průvodci, tak v podstatě vy si pustíte ten virtuální stroj tím Instant Restorem, vstoupíte do něj a pomocí standardních nástrojů té dané aplikace, kterou potřebujete obnovit tu položku, si provedete obnovu. On-demand Simbox. To je funkcionalita, která je jednak je využívána nativně například pro ten SureBackup, vůbec pro to ověřování, ale zároveň vy si můžete právě říct, že
chcete nějaké testovací prostředí, například vyzkoušet upgrade informačního systému, abyste měli jistotu, že to bude fungovat, vyberete si ty systémy, které ten informační systém využívají, takže jako příklad můžu uvést Active Directory, nějaký aplikační server a databázový server. Může to být složeno ze tří systémů, může to být i jeden systém, záleží na vás. Toto si v podstatě vyexportujete, pustíte si v tom laboratorním prostředí, aplikujete na ten patch, zjistíte, jestli to funguje nebo nefunguje, kde jsou problémy, pokud je všechno v pořádku, tohle zrušíte a můžete to nasadit do produkce. A pokud to náhodou nevyjde, tak se můžete vrátit k záloze velmi rychle. Jak je tady i napsáno, slouží to kladění chyb, testování nových řešení, i modelování databází, prostě k čemukoliv, co se týká nějakého vývoje, správy, testování. A tady už jsou shrnuté vlastně ty vlastnosti v přehledné tabulce, takže ta okamžitá obnova, o té jsem mluvil, univerzální obnova položek aplikací neboli UR, jsem taky o ní mluvil, okamžitá obnova souborů, file level recovery, to je samozřejmě musíte mít možnost, když máte zálohovan celý virtuál, musíte mít možnost obnovit jednotlivé soubory, to probíhá jednoduše, pustíte to a zobrazí se vám strom toho, co máte na tom daném virtuálním stroji nebo v tom imidži a to z toho obnovíte. Můžete, probíhá tam indexování těch virtuálů, těch záloh v podstatě a vy můžete potom vyhledávat pomocí toho ty soubory, pokud nevíte, kde ten soubor je, můžete vyhledávat, ono to vyhledává napříč těma zálohama virtuálních strojů, on demand, sandbox, o tom jsem mluvil. Tohle to jsou jenom slajdy s obrázkama, nebudu vám s tím zbytečně zatěžovat, ukážu vám to kolega. Dostáváme se k replikaci. Mimochodem, ta replikace je výborná věc, pokud chcete dělat disaster recovery řešení. Ostatně tady je to popsáno, buď to můžete použít, pokud to máte na jedné lokalitě k vysoké dostupnosti, můžete příklad, máte jenom dva servery, nemáte diskové pole, chcete zajistit vysokou dostupnost, můžete replikovat z jednoho serveru na druhý. Nebo to můžete dělat klidně i křížem. No a nebo potom, pokud to máte na dvou lokalitách, můžete to využívat k disaster recovery. To znamená, že vlastně z jedné lokality můžete na tu druhou si replikovat data, pokud vám sem spadne letadlo na tu první, nebo se tam stane jakákoliv jiná havárie, máte de facto ta data dostupná tady. Jenom upozorním předem, protože předpokládám, že se na to někdo určitě zeptá. Není to synchronní replikace, ta replikace je asynchronní, ale funguje tak, že vlastně v poslední verzi, která je dostupná, že když můžete to nastavit tak, že když jeden replikační cyklus skončí, tak pokračuje hnedka další. Jo, dřív byl minimální interval 5 minut, teďka to můžete nastavit, že vlastně to pořád, jakmile jedna transakce se dokončí, pustí se další a takhle to jde pořád dokola, takže máte v závislosti na rychlosti vaší linky, máte ty nejposlednější data, konzistentní. Takže co jsou zase za vlastnosti v tom SmartCDP, v té replikaci? To, že získáváte dva v jednom, to už jsem říkal, v jednom produktu, jak zálohování, tak replikaci. Pro na on-site, to znamená na jedné lokalitě pro vysokou dostupnost, nebo na různých lokalitách pro disaster recovery řešení. Samozřejmě za jednu cenu získáváte dva produkty, takže buď to můžete brát tak, že jste zaplatili za zálohování a tu replikaci máte zadarmo, nebo že to máte half and half. Záleží to podle toho, co chcete použít. Důležité je, že nemusíte replikovat, jako je to u diskových polí celé Luny, ale replikujete pouze selektivně virtuální stroje, které si vyberete. Pokud potřebujete, je tam i podpora WAN akcelerátorů. Dokonce tady zmíním, že společnost VIM má uzavřenou nějakou dohodu se společností Netex a nabízí k dispozici vlastně zdarma, když si koupíte licenci VIM Backup and Replication, tak si můžete stáhnout jejich akcelerátor, což je virtuální appliance, a můžete ji využívat vlastně za cenu toho řešení od VIMu. No a replika rollback znamená,
že vy vlastně jak replikujete, tak nemusíte, pokud to potřebujete, použít ta poslední data, ale můžete použít třeba nějaká starší. To znamená, když byste si proreplikovali i nějakou chybu v tom systému, tak můžete potom vlastně použít nějakou, tam se to jmenuje nějaký bod obnovy nebo něco takového, tak můžete použít nějaký restore point, můžete použít nějaký předchozí. Má to i centralizovanou správu, to znamená, můžete těch backup serverů mít víc a je tam potom nástroj, který se jmenuje Veeam Backup and Replication Enterprise Manager a to je webová aplikace, do které si přidáte ty jednotlivé backup servery a můžete vlastně, vidíte tam potom reporting, všechny joby, které probíhají napříč těmi servery, tak vidíte na jednom místě. Zároveň se ten Enterprise Manager používá pro funkcionalitu, kterou vám tady bude prezentovat kolega, protože to je tam nějakým způsobem svázané. Je možnost potom nějaká automatizace pomocí SDK, kterou ty aplikace disponují. Je tam také snap in do PowerShellu, takže kdo třeba je obratný skriptař ve Windows PowerShell, tak může využít i třeba volání těch jobů přímo z prostředí PowerShellu. To je produkt Veeam Backup and Replication. Tohle je v podstatě slide, který shrnuje to, o čem jsem mluvil. Teďka pár obchodních informací. Doufám, že vás nebudu příliš nudit. Jsou dvě edice, edice Standard a edice Enterprise. Těmi důležitými rozdíly je, že v edici Enterprise získáváte právě tu možnost univerzální obnovy těch položek aplikací. Ta obnova může být řízena uživateli, to znamená obyčejnými, kteří si o to zažádají. Máte tam toho průvodce na Exchange Active Directory a SQL Server, to souvisí s tou funkcionalitou UR, to je její součást. A ten on-demand sandbox, což je ta pracovní kopie produkčního prostředí, tady česky napsáno, tak je taky jenom pouze v edici Enterprise. Naše zkušenost hovoří tak, že zákazníci, kteří používají Microsoftí infrastrukturu, tak buď rovnou kupují Enterprise edici, anebo na ní záhy upgradeují. Protože stejně jako u ostatních produktů Veeamu, můžete si stáhnout 30-denní trial verzi, můžete si to na ní odzkoušet. Když zjistíte, co to všechno umí, tak věřím tomu, že přesvědčíte své nadřízené, kteří o tom rozhodují, aby do toho zainvestovali. A máte právě k dispozici tu edici Enterprise. Pro ty z vás, kteří využívají VMware vSphere Essentials Bundle anebo uvažují o jeho nákupu, tak je tady zvýhodněný balík, který Veeam nazval tak, aby se to nepletlo, Veeam Essentials. Ve Veeam Essentials získáváte balík několika produktů. Je to Veeam Backup and Replication, což je ostatně produkt, kvůli kterému to hlavně zákazníci kupují. A dalším produktem je Veeam Monitor, který bych rád zmínil. Je to super nástroj pro monitoring, pro dohled na to infrastrukturou, pro nějaký trend monitoring v čase. Vám sice vCenter nějakým způsobem takovou funkcionalitu nabízí taky. Máte tam nějaké statistiky. Zákazníci, kteří si vyzkoušeli Veeam Monitor, už ho nepustili z ruky, protože říkají, mám to sice ve vCenteru, ale to, jak mi to ukazuje ten Veeam Monitor, to je úplně něco jiného. A navíc těch údajů je tam víc, jsou lépe agregovány a jsou tam i ukazatele. Je to opravdu rozdíl. Zase můžete si to zkusit nainstalovat. Veeam Reporter je nástroj další, který v tom bundlu získáte. Je to nástroj, který je určený v podstatě pro dokumentaci té virtuální infrastruktury. Je určen pro sledování změn. To znamená například, pokud tam na té infrastruktuře je víc správců, ale může tam být jenom jeden, ale když je tam víc, je to úplně ideální. Ten reporter totiž zachytí veškeré změny. Změníte virtuální hardware, reporter o tom ví. Změní se tam nastavení sítě, reporter o tom ví. Takže můžete potom zpětně i dohledávat chyby, které tam vzniknou v té infrastruktuře, díky tomu, že ty změny můžete sledovat. A pomáhá taky s kapacitním plánováním. To je Veeam Reporter. Ty produkty Veeam FastCCP a Business View jsou k dispozici zdarma. Jsou sice jakoby tady součástí toho balíku, ale můžete si je stáhnout samostatně i zdarma. Úspora
oproti nákupu, kdybyste ty produkty kupovali po jednom nebo jednotlivě, to znamená 6 CPUček, backupů, 6 reporterů a 6 monitorů, tak úspora je přes 70%. Tenhle ten balík se pohybuje, pokud je to Essentials, který obsahuje Backup and Replication standard, tak cena je někde kolem 37 000 korun bez DPH, což si myslím, že je velmi slušná nabídka, přičemž základní licence Veeam Backup and Replication standard stojí kolem 13 000 korun. Jo, takže si rychle spočítáte, že se to opravdu vyplatí už jenom, když potřebujete víc než dvě licence v podstatě toho backupu. Pak je ještě varianta Veeam Essentials Plus a jediný rozdíl mezi těmito variantami, edicemi, je, že tam je Veeam Backup and Replication Enterprise. Bomba. Na konci roku bude nová verze Veeam Backup and Replication verze 6, která byla nedávno ohlášena. Zásadním vylepšením je rozšířená replikace, alespoň z mého pohledu. Bude tam funkcionalita, která doteďka scházela. Například tam byl trochu problém s tím, že vlastně, když jste třeba měli pomalou linku a potřebovali jste udělat tu první repliku, tak ono to nešlo přenášet. Jo, nebylo to úplně přenosné, bylo potřeba vlastně to, kam jste to replikovali, si dát na tu sajtu, na tu primární, tam vlastně udělat ten seeding takzvaně, pak to odnést a pokračovat v tom dál. Nešlo to, byla tam nějaká nepřenositelnost, byly problémy někde trochu s SXE, byla problém s výkonem, protože původně se to dělalo samozřejmě s SX, kde byla možnost nějaké optimalizace, to ale bohužel u toho SXE s tím, že tam není ta konzole, odpadlo, takže tam budou určitě důležitá vylepšení. Je vylepšená škálovatelnost a pro ty z vás, co používají Hyper-V, tak tam bude v jednom produktu podpora vSphere i Microsoft Hyper-V. Jak mi tady přestala fungovat ta prezentace. Tohle už jsou jenom informace, takže já poprosím pomalu kolegu Pavla, jestli by sem šel. Produktová stránka, všechny informace o těch produktech, o kterých tady mluvím, tak jsou k dispozici u nás na webu v češtině. Děláme i tutoriály a pořádáme webináře. Tady vidíte, pořádáme webináře vlastně na témata nejenom na Veeam, ale i na ostatní, ale v tomto případě bych se zaměřil na Veeam. Předám slovo, ještě o slovo si tady řekl Martin Štětka, on se je nedočkavý, tak se představí se sám. Děkuji, moje jméno Martin Štětka, jsem z Veeamu, mám na starosti Československou republiku, čili to je to, co říkal Jarda na začátku, že Veeam je dostupný už dneska i v podobě českého zastoupení. Děkuji mu za tuhletu prezentaci, výborná. Za všechny aktivity, které dělají kolem Veeamu, výborný. Já jenom doplním dvě věci, protože mi to trklo do hlavy. Jarda, když povídal o cenách, počítejte s tím, že ty ceny, tak jak je zmiňoval, cca v těch korunách, jsou včetně jednoletého maintenance, čili je to za licenci plus maintenance, support and subscription, je to cena dohromady celého toho balíku, rozdíl proti VMware, pokud jste tady mluvili o cenách VMware, kdy VMware říká cena za licenci a cena za maintenance roční. To je jedna věc. A druhá věc, Veeam Backup Replication verze 6 říkal ke konci Q4, já mám informaci, že by to mělo být o něco dřív, čekáme na VMworld, který bude v Kodani, nevím, jestli tady kolegové z VMware o tom mluvili, Evropská konference VMware, takže předpokládáme, že kromě ohlášení, tak jako to bylo v Las Vegas před asi měsícem, Veeam 6, takže teď ne, že bude ohlášený, ale bude dostupný od té doby, takže ta šestka bude asi dřív než na konci roku. Čímž váš samozřejmě za Veeam zvu, pokud se vydáte do Kodaně na tuto konferenci, přijďte na náš stánek, uvidíte velké poutače po celé Kodani, takže určitě nás najdete, pokud budete chtít. A pokud budete chtít a budete tam a stavíte se a najdete mě tam, tak vás zvu na super party v úterý večer.